Kapitola 6, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Tak, jak pak to mám dělat? Mám tady větu, míla, má a nevím kolik perníkových čertů a nevím kolik perníkových mikulášů. Aha, takže já se musím podívat do cvičení jedna a musím najít, kolik jich má. Takže hledám Leo, tak ten nic, Míla, aha, ten mě zajímá, nebo ta mě zajímá, kolik má jednoho perníkového čerta a má pět perníkových Mikulášů. Tak to je pro mě důležité a já si to sem zapíši. Jednoho perníkového čerta, pět perníkových Mikulášů. Bezvadný. Jdeme dál. Ela má, no tak to už si nepamatuju vůbec, to se musím podívat do cvičení číslo jedna. Ela. Tak já jsem předtím skončil tady, Míla. Takže Leonic, nic, Malá Ema také nic, Ela, Ela, Ela má tři, čerty tři Mikuláše. Takže Ela, to, co jsem tam zjistil, zapíši tři čerty, tři Mikuláše. A ještě zde máme jeden řádek, Máma, má, takže jdu hledat. Máma. Leo, Míla, malá, ema, ela, ála, milá máma. Aha, tady je to, co hledám. Milá máma. Má pět. Čertu jednoho Mikuláše, bezvarný, takže to sem vypíši. Pět. Čertu. Jednoho Mikuláše. Takže kdo umí dobře číst, tak se s tímhle cvičením rychle popasuje. Dejte se do práce!